Já žiju online jako člověk, jestli nemáš pro mě like, stačí zobrazen, no vlastně nestačí, na ní stačí, potřebuju, říkám, potřebuju, potřebuju fucking čísla, abych folidoval místo svý na světě, a.k.a. na týhle tý planetě, takže se tě tak moc ptám a víc ptát se už nejde, než to jak moc ptám se tě cítím. Bude jenom zobrazeno, nebo bude jméno tvoje na seznamu mezi těma, co mi followdali, možná taky doporučit známen, ta Instagram je vážnej topik, takže jdu tu hrozně brečet vážnosti. Čekuju, taguju, komentuju, srdíčkuju, vše co jde. Fotka nohy vedle vany, double tap, fotka boha vedle duhy, kde má keru na svém pé. To je úžasné, všichni followujte se. Už jsem viděla moje